Ahoj, tady je Gravifoton a vítám vás u dalšího dílu podcastu Arkoholik. Dnes se chci tentokrát podívat na explozivní téma, a to je oznámení Wildcardu o plánech s Arkem, které vyvolalo napříč internetem, napříč YouTube, napříč celou komunitou obrovskou, převážně negativní smršť. A já si říkám, je opravdu Wildcard tak zlá, zavrženíhodná společnost, že bychom měli měnit své recenze na Steamu, že bychom už si od nich neměli nikdy nic pořídit, popřípadě, že bychom měli rovnou smazat své postavy a své instalace Arku a na celou záležitost zapomenout. Tak pojďme se na to podívat a projít si, co se vlastně stalo a co se mohlo stát třeba jinak. Začátkem tohoto roku začalo být jasné, že ARK 2 nabírá zpoždění, další zpoždění a zřejmě nemalé zpoždění. Neviděli jsme z něj žádné přímo záběry, živé záběry, videozáběry ze hry. Neviděli jsme ani statické snímky z už běžící hry. A jediné, co nám Wildcard prezentoval, byly vlastně výtvarné koncepty. Velmi hezké výtvarné koncepty, ale od takového konceptu představy výtvarníka k tomu stvárnění ve hře je opravdu hodně daleko. Takže většina byla určitě nespokojená, ale na druhou stranu, jak už to u Wildcardu bývá, termíny, které stanoví, málo kdy dokáže splnit. A tehdy se objevil ale jeden zajímavý tweet, takový obrázek, který naznačoval a mluvil o Arku 1 na Unreal Engine 5. A to vyvolalo přirozeně velkou vlnu zájmu. To by bylo nádherné, protože Unreal Engine 5 je právě ta platforma, na které bude postaven Ark 2. A že bychom se dočkali výměny engineu nebo upgradeu engineu i pro tu původní hru, tak to doposud nikdo nečekal, takže velký zájem. Následně dokonce zakladatel studia Wildcard, Jeremy Stiglitz, doufám, že ho čtu dobře, tak potvrdil, že to, co jsme vám prezentovali, to, co jsme vám tak jako naznačovali, skutečně bude remaster, upgrade Ark Survival Evolved, který bude kompletně zdarma a že už je tedy v běhu, že tento rework se už připravuje. A to, ten zájem vystřelilo vysoko nahoru a vyvolalo obrovské nadšení. Jeremy dokonce tam potvrzoval, ano, jsou tady nějaké strukturální rozdíly mezi těmi verzemi Unreal Engineu, ale myslíme si, že to jako zvládneme, bude to v pohodě, je to nějaký proces, ale je to velice podobné. A s tímhletím hypem, který v podstatě nastal, se většina lidí, hráčů začala těšit právě na Unreal Engine 5, na tenhle upgrade. A pak bylo delší dobu trošku ticho a my jsme se začali těšit a čekat na oznámení o roadmapě. A dočkali jsme se. Dočkali jsme se a byla to velká studená sprcha, protože to, co se stalo, nikdo nečekal. Na základě předchozí komunikace jsme tedy očekávali, přijde nějaký upgrade, super. Nicméně, jak se ukázalo, tak ten upgrade bude placený. A nejenom, že bude placený ten upgrade hry jako takové, ale budete se muset znovu zakoupit
i všechny oficiální mapy, ty, které respektují ten kánon Arku, a to v celkem dvou balíčcích. Aha. To určitě vyvolalo v mnoha lidech velké zklamání. A následně ještě větší zklamání, a tady už možná se ani nedá mluvit o zklamání, ale o naštvání, bylo oznámení, co se stane s oficiálními servery. Že zároveň s uvedením nové verze Arku, samostatné verze pojmenované Ark Survival Ascended, placeného upgradeu, dojde k schození všech oficiálních serverů pro původní Ark. A tyto servery nebo tato síť serverů bude použitá právě pro Ark Survival Ascended. A jak jistě chápete, tak tohle nikoho nemohlo potěšit. A způsob, jakým to udělali, byl podle mého názoru velmi, ale velmi nešikovný. Později tedy studio Wildcard poskytlo ústy jednoho ze svých pracovníků, Jatejše, tak vyjádření, že musí přiznat, že v tom začátku roku, v lednu, byli příliš nadšení a že úplně nedohlédli, jak náročný projekt to bude, kolik to bude vyžadovat času, kolik to bude vyžadovat zdrojů a nákladů na to, aby prostě udělali kompletní předělávku celého Arku. A tehdy tedy nastala ta obrovská smršť negativních recenzí, negativních reakcí a řekl bych velmi pochopitelných. A co to ale znamená? Co to znamená, co se stalo špatně, co mohli udělat jinak, lépe a jaký je tedy ten výsledek? Samozřejmě, už tou prvotní chybou bylo to předčasné oznámení, uděláme to zdarma. Mohli nejprve zvažovat a říkat, ale chystáme tady upgrade, remaster, naznačovat. Nemuseli říkat přímo, uděláme to úplně zdarma a můžete se těšit. Ale když už se stalo a když už tedy později, kdy viděli celý ten rozsah, který takový upgrade má, tak mohli začít ale na to připravovat komunitu, recenzenty. Protože zatím oficiálně to na stránkách Survival Evolved to známeno nebylo. Bylo to jenom v tweetech od Jeremyho. A Jeremy mohl přijít s omluvými tweety. Podívejte, vypadá to, že to nebudeme moct udělat zdarma. Je to mnohem větší, bude to vyžadovat mnohem víc práce, ta musí být zaplacena. Bohužel byl jsem příliš nadšený a zdarma ten upgrade prostě nebude možný. Mohl prostě postupně připravit tu komunitu na to, co potom přišlo v rámci oznámení roadmapy. A to samotné oznámení roadmapy ale taky nebylo v pořádku. I kdyby tedy Jeremy tam nic jakoby neoznamoval, v rámci toho oficiálního oznámení tento aspekt nebyl vůbec zdůrazněn a nebyla tam žádná omluva. To je velký, velký nedostatek, velká chyba, takhle se opravdu nekomunikuje. A součástí toho oficiálního oznámení mělo být omlouváme se, jsou důvody, proč to nemůže být zdarma a proč jsme se rozhodli tak, jak jsme se rozhodli. To je další důležitá věc. Takže máme jednu chybu. Něco jsme předčasně oznámili, pak později oznámíme vlastně něco úplně jiného, neomluvíme se za to. A možná, že tohle všechno ještě by se nějak dalo zkousnout. Ovšem, ta informace o tom, že všechny servery půjdou dolů, to znamená ty původní servery, a že vlastně všichni hráči
kteří hrají na oficiálních serverech, jsou tímto krokem nuceni, pokud chtějí nadále hrát, si pořídit tedy tu novou hru Ark Survival Ascended na Unreal Engine 5, tak to je skutečně sprosťárna, to je nečestné a nesportovní. V podstatě je to snaha vytáhnout další peníze ze všech hráčů, současných hráčů. A to řekněme za cenu, která bude pro všechny stejná. To znamená, ať už jste Ark hráli, anebo ať už budete úplně nový hráč, který teprve začne hrát Ark Survival Ascended, zaplatíte úplně stejně. A navíc ještě je tam jedna velmi ošklivá věc, a to je, že pro PC a pro Xbox ta cena je bundlovaná společně s Arkem. To znamená, když máte PlayStation, tak si zaplatíte jenom za Ark Survival Ascended. Ale když máte ty jiné platformy, tak zaplatíte něco navíc za Ark 2, který možná ani nechcete, ale pokud chcete nadále pokračovat v hraní, tak si to koupit musíte. Takže ještě zaplatíte víc. To je opravdu to je něco, co zavání, co je velmi ošidná obchodní taktika. A tady si myslím, že se to Wildcardu, ať už zatím stojí sám, anebo k tomu byl donucen mateřskou společností Snail Games, velmi nevyplatí. Mohl k tomu přistoupit různými způsoby. Mohl současné hráče třeba bonifikovat v tom smyslu, že za upgrade zaplatí menší cenu, než když si to někdo koupí úplně zvenčí. Mohl to bonifikovat tak, že ty balíčky, že ty balíčky prostě budou pro současné majitele třeba zdarma. Zkrátka mohl rozlišit úplně nové hráče a mohl lehce zvýraznit nebo zjemnit ten dopad na tu současnou hráčskou základnu. Ale tady je jedna věc, kterou bych chtěl zdůraznit, a to, že vlastní fakt, že Ark Survival Ascended je placený, je naprosto v pořádku. Podle mého názoru na tom není nic špatného. Ostatně kolik herních studií vydává remaster zcela zdarma? Prakticky nikdo. Všechny remastery, které máte a které jsou, řekl bych, svým rozsahem mnohem menší třeba než remaster, který slibují. To je taky důležité říct. Samozřejmě můžu se řídit jenom tím, co je napsáno, a nevím, jestli to skutečně bude doručeno. Ale v rámci Ark Survival Ascended dojde nejenom k upgradeu toho engineu, ale objeví se tam spousta nových věcí. Objeví se tam cross-platformní hraní, cross-platformní mody, zkrátka spousta nových feature, nových vlastností té hry. Takže není to jenom klasický remaster, já bych skutečně řekl, že je to spíš upgrade. A za takový si určitě společnost vyrábějící hru zaslouží, aby dostala zaplaceno. Takže to, že Ark Survival Ascended placený samo o sobě není nic špatného a já si myslím, že je to naprosto v pořádku. Ale způsob, jakým si za to chtějí nechat zaplatit a vytáhnout ty peníze, to znamená ukončit podporu pro starou hru, čímž donutí lidi, kteří hrají na oficiálních serverech, aby si novou hru koupili. A navíc novou hru bundlovat s něčím, co vyjde za rok a tři čtvrtě. A co možná ani nechtějí, to je opravdu taktika pokoutních prodejců opotřebeného zboží a ne důstojného výrobce počítačové hry. A co si myslím, že tedy Wildcard mohl udělat lépe, když už tedy Ark Survival Ascended vznikne a bude to placená hra, tak pro stávající hráče měl
dát férovou cenu za vlastní hru, rozhodně ji nebandlovat a za tuto cenu doručit všechny rozšiřující mapy, jak ty oficiální, tak ty nekanonické, jako je Center, Ragnarok, Valguero, Crystal Isles, a zkrátka udělat takovouhle krásnou nabídku, kde mohl ještě dát nějakou slevu, pokud vlastníte Ark Survival Evolve, tedy původní hru, tak třeba získáte celý tento upgrade za sníženou cenu o třetinu levnější, o polovinu levnější, a já si myslím, že celý ten náhled na tu situaci, kterou Wildcard představuje, byl dost odlišný. A také si mohli odpustit to, že dojde k vypnutí těch serverů, anebo to vypnutí serverů rozplánovat na další časové období. Ne tedy hned s vydáním nové hry to staré prostě uzavřít. Je vidět, že tady snaha opravdu maximálně vytěžit tu stávající hráčskou základnu, a ta praktika, jakou tedy se snaží použít, je opravdu velmi sprostá. A jsem tedy já na Wildcard naštvaný? Rozhodně ne, nedá se říct, že bych byl angry. Zkrátka, tak to chodí. Ne všechno je růžové, ne všechno můžeme mít zdarma, ne každý umí správně komunikovat. A popravdě řečeno, já jako milovník Arku, já se na Ark Survival Ascended těším. Těším se na to, že tam budou lépe fungovat snappointy, že se bude snáš stavět, že tam bude minimapa s pingováním, že budeme mít možnost hrát napříč platformami. Zkrátka, pro mě jako člověka, který Ark hraje velmi dlouho, tak Ark Survival Ascended přináší opravdu velkou užitnou hodnotu, a pro mě ta cena i s tím bundlem je prostě přijatelná. Já si nemyslím, že bych si to nemohl dovolit, a nejsem natolik rozlobený, abych si to nepořídil. Ale jsem si vědom toho, že způsob, jaký Wildcard se snaží tady uplatnit takové neférové taktiky na své vlastně zákazníky, tak vyvolává ve spoustě lidí hněv, a že je to velmi oprávněná emoce. Co ale na té současné atmosféře není fér, a nemyslím si, že je to úplně oprávněné, je nevraživost, opravdu velké nepřátelství směrem na ty, kteří na té nové roadmapě, na nové verzi Ark Survival Ascended shledávají cokoliv pozitivního. Vůči tvůrcům obsahu, jako je třeba Ras Clark, kteří se těší na vybrané nové funkcionality, které se objeví ve hře. Konec konců, já sám se skutečně na Ark Survival Ascended těším a doufám, že bude doručeno to, co všechno nám v rámci roadmapy oznámili, protože budu rád, když budou opraveny snappointy, když se budou velké základny natahovat mnohem rychleji, když budu moct hrát vlastně s hráči napříč platformami, kdy mody budou dostupné napříč platformami. Zkrátka, to jsou funkční prvky, na které se těším a které si myslím, že tu hru obohatí, a rozhodně se necítím jako vyvrhel a necítím se povinován, což někteří považují za samozřejmě, jenom plivat na Wildcard. Zkrátka, udělal spoustu chyb, za které bude samozřejmě po právu potrestán, ať už na své reputaci nebo možná prodeji, ale to nebrání tomu, abych neoceňoval to, co doufám tedy přinese, a doufám, že v dostatečné kvalitě, aby to bylo použitelné. A tím tento díl podcastu Arkoholik skončím. Doufám, že příště už se setkáme u méně
kontroverzního tématu, poklidnějšího tématu, kde si rozebereme nějaké, řekněme, pozitivnější věci, které s Arkem souvisí. Mějte se krásně a zase brzy naslyšenou.